první list Korinským, šestá kapitola. Já bych vás poprosil, abychom z úcty k božímu slovu povstali a k přečtení těchto krátkých veršů, které poslouží jako základ toho dnešního kázání. Což nevíte, že nespravedliví nedostanou do dědictví boží království? Nemlte se, ani smilníci, ani modláři, cizoložníci, rozkošníci, ani lidé praktikující homosexualitu, zloději, ani chamtivci, opilci, utrhači, ani lupiči nebudou dědici Božího království. Takový jste někteří byli, ale dali jste se omít, byli jste posvěceni, byli jste ospravedlněni ve jménu našeho Pána Ježíše Krista a v duchu našeho Boha. Hospodine Pane Bože Otčenáš, my ti děkujeme za to dnešní slovo, které je před námi. A pokorně tě prosíme o to, aby ty si otvíral naše srdce. Aby si nám dal srdce, která jsou rychlá k slyšení. Prosíme tě, Bože, o to, aby si nás napomenul. Prosíme tě o to, aby si nás pozbudil. Prosíme tě o to, aby si nám pomohl v růstu. Prosíme tě, Bože, o to, aby to dnešní slovo změnilo naše životy, abychom viděli, kde jsme byli, jakými jsme byli, v jakém hříchu jsme žili, jak jsme byli zotročeni a potom, co uvidíme, v jaké temnotě, v jaké bezvýchodné situaci jsme byli, abychom ocenili a docenili tu nádheru toho, že ty jsi nás obmil, že ty jsi nás posvětil, že ty jsi nás ospravedlnil. Aby jsme nalezli pokoj a radost v té jedinečné zprávě Evangelia, v tom, že jsme zachráněni z tvé milosti na základě tvé svrchované vůle, že ty jsi udělal pro naše vykoupení vše, co bylo potřeba abychom, abychom vzali tenhle ten základ toho našeho znovu a stavěli na něm naše křesťanské životy a nevraceli se zpět k těm věcem, z kterých ty si nás povolal, z kterých ty si nás zachránil, z kterých ty si nás vykoupil. Za to tě prosím ve jménu Páne Ježíše Krista. prosím tě o to, aby si požehnal každému jednomu člověkovi, který je zde, aby si nám dal soustředěnost k slyšení tvého slova. Amen. Můžete se posadit. My pokračujeme v tom výkladu prvního listu korinským kde nám sám živý Bůh ve svém slovu ukazuje tu situaci v korenském sboru. A nejenom, že nám ukazuje situaci v korinském sboru před dvěmi tisíce lety, ale tím, že je to živý Bůh, který k nám mluví svým živým slovem, tak je to slovo, které má co dát i toho dnešního dne. Pán Bůh věděl o Kuřimi, když zaznamenával ten nový zákon a věděl, že i kuřimský sbor bude potřebovat ty věci, které jsou zaznamenány tomu korinskému zboru. A tak a v těch posledních kázáních, v té šesté kapitole a v páté kapitole, my jsme viděli Apoštola Pavla, jak napomíná korinské, jak je napomíná za to, že ve svém středu mají člověka, který se dopouští smilstva. A žil intimním způsobem se svojí nevlastní matkou. A korinští se radovali, korinští byli pišní, korinští byli hrdí na to, že ho mají ve svém středu, Říkali si, jak úžasní jsou křesťané, když mohou být tímto způsobem tolerantní a mít i takového hříšníka ve svém středu. A Pavel jim mimochodem říká, jestli se náhodou nezbláznili, kde to viděli, kde to zažili a přikazuje jim, aby tohoto člověka odstranili ze svého středu. Pavel, Pavel velice jasně říká, Což nevíte, že trocha kvasu prokvasí celé těsto, což nevíte, že trocha hříchu ve vašem středu nakazí celé to společenství. A vy namísto toho, abyste ho vyloučili ze svého středu, tak se radujete a pišníte se tím, jak jste tolerantní. Potom jsme viděli, že Pavel napomínal Korinské v tom, že se berou k soudu. A okrádali se, podváděli se, a toužili po penězích, které patřili jejich bratru, a, a namísto toho, aby si odpustili, namísto toho, aby aby usilovali o jednotu, která je v Kristu, tak se brali před ty světské soudy. Tak jsme viděli mnoho praktických věcí. Viděli jsme mnoho praktických věcí. A v tom dnešním textu uvidíme, že Pavel připomíná korinským, kým byli. A říká jim, pokud budete nadále pokračovat tímhletím způsobem života, kterým žijete, tak nedostanete Boží království. Nebudete dědici Božího království. Ne, že o něj přijdete, že byste ztratili své dědictví, neže byste ztratili své spasení, ale pokud budete pokračovat tímto nespravedlivým způsobem života, smilnit, okrádat se v opilství, potom to dokazuje, že jste nikdy nebyli zachráněni. A Boží království nebude vaším dědictvím, protože Boží království je dědictvím pouze znovu zrozeným lidem. Tak Pavel jim připomene, kým byli. Možná dnešního rána boží slovo připomene některým z nás, s kým jsme byli, a potom nám ukáže ten diamant té boží milosti. Hej, jestli, jestli máte doma nějaký diamant, pokud máte doma nějaký šperk, tak tomu, aby vynikla ta krása toho diamantu, tak nějaký povrch musíte umístit. Když vezmete diamant a dáte ho na bílý povrch, tak nevynikne ta jeho krása. Ten diamant je pořád stejně vzácný a je pořád stejně nádherný, ale ta jeho krása nevynikne. Když ho budete mít někde na nějakém podkladu, který je různobarevný a mnohabarevný, ten jeho tého nádhera také nevidně. A tak ten, ten diamant, když ho vemete a dáte ho na ten podklad toho, toho černého sametu, to je ten moment, kdy vynikne ta jeho nádhera. A To je přesně to, co vidíme v tom textu, který je před námi. My napředu vidíme ten černý hřích, ten černý samet, to černé pozadí, ten náš hřích, to, kde jsme byli, proto abychom potom docenili tu nádheru toho božího diamantu, té boží milosti, kdy nás Bůh obmyl, kdy nás Bůh posvětil, kdy nás Bůh ospravedlnil, abychom docenili boží nádheru, toho spasení a toho, té záchrany, která je pouze v Pánu Ježíši Kristu a která je pouze z jeho milosti. To znamená, pokud budete byti, pokud se budete cítit nízko a pokud vám boží slovo dnešního rána bude připomínat, kde jste byli, v jakém říchu jste byli, nebojte se. Zakončíme v jedenáctém verši Boží milosti, která nás pozbudí v tom, že již tam nejsme, ale byli jsme obmyti, byli jsme zachráněni. Ale potřebujeme se s tím vypořádat verš po verši, napřed dát to černé pozadí, aby potom vynikl ten diamant té boží milosti. A tak tím prvním bodem toho dnešního kázání, který je před námi, je verš 9 a ten první bod, jestli si děláte poznámky, by se dal nazvat rázné připomenutí. A podívejte se do toho textu, který je před vámi. Apoštol Pavel píše korinským. Což nevíte? My jsme mnohokrát již zmínili, že vždycky, když Pavel říká korinským, což nevíte, tak je to řečnická otázka, na kterou je jedna velmi jednoduchá odpověď. Ano, víte, zajisté víte, zajisté jste slyšeli. A tak Pavel říká, což nevíte, že nespravedliví nedostanou do dědictví Boží království? Kuřimští nevíte a korinští nevíte. Že nespravedlivý člověk, člověk, který nepatří pánu Ježíši Kristu, nedostane do dědictví Boží království. A ten problém, ten důvod, proč to apoštol Pavel říká korinským, proč jim to připomíná, je ten, protože oni žili tak, jako kdyby nikdy nebyli znovu zrození. Oni žili tím starým způsobem života, oni žili podle těla, namísto toho, aby žili podle ducha. Je to smutná realita, která je viditelná v životě mnoha křesťanů v dnešním světě. A to varování, které Pavel korinským křesťanům dává, je, že pokud nebudou činit pokání, pokud se neodvrátí od svých říchů, pokud se s tím nevypořádají, tak nebudou dědici Božího království. A ten důvod, proč nebudou dědici Božího království, je, protože to, že nečiní pokání, to, že nenásledují Pána Ježíše Krista, to, že jdou svým vlastním způsobem na toho, aby šli Božím způsobem, bude jasným důkazem toho, že nejsou znovu zrozenými. To je, jak je to možné. To, je, to je ten důvod, proč Pavel je může varovat tímhle způsobem. Nekající srdce, nekající duch je duch a srdce, které ukazuje, že nikdy nepocítilo tu záchranou moc Evangelia. Že je to srdce, které je pořád kamenné. Srdce, které si na něco hrálo, opakovalo nějaké věty, něco říkalo, něco tvrdilo, něco zpívalo, nějak se modlilo, ale je to pořád to stejné kamenné srdce, které nebylo zregenerované. Je to srdce, které nebylo vyoperované a nebylo nahrazené tím, tím masitým srdcem. Je to srdce, které nezná ducha božího, které nezná tu moc ducha svatého a nikdy nebylo proměněno. To je ten důvod, proč Člověk, který se prohlašuje za křesťana, ale nežije jako křesťan, s největší pravděpodobností není znovu zrozen. Protože křesťany nejsou ti, kteří se za křesťany prohlašují, křesťané jsou ti, kteří byli Bohem zachráněni. A člověk, který je Bohem zachráněn, činí pokání. Duch Svatý ho usvědčuje z jeho hříchu. A když někde zřeší a křesťané hřeší a první Janova nám říká, pokud říkáme, že jsme neřešili, děláme z Boha lháře, křesťané hřeší, ale ten směr toho jejich života je úsilí o svatost, úsilí o čistotu, úsilí o boží, o boží slávu. A když řešíme, tak konáme pokání. A když přijde bratra sestra upozorňují nás na náš řík, tak, tak činíme pokání. A to dokazuje, že jsme ospravedlněni. To ukazuje, že jsme přijali toho božího ducha, že jsme zachráněni. A tak Pavel jim říká, což nevíte. Nevíte snad, že nespravedliví nedostanou do dědictví boží království? Nevíte snad, že pokud žijete tímto způsobem života, nevíte snad, že když žijete jako nespravedliví, že jste pravděpodobně nespravedliví? A jenom to dokazuje, že nejste znovu zrození. A ta první otázka, kterou já pro vás mám, je, co má Pavel na mysli, když říká nespravedlivý. Co znamená božím pojetí, když boží slovo někoho nazývá spravedlivým anebo nespravedlivým co má Pavel na mysli, když říká, nespravedliví nedostanou do dědictví Boží království? Kdo je nespravedlivý člověk? Je člověk nespravedlivý ten, který dá jednomu svému dítěti dva bombonky a druhému dá tři bombonky? A jste nespravedlivý, když někoho necháte jednako otočit 30 minut a někoho jiného 25 minut? To je možná, jak bychom rozuměli nějaké spravedlnosti a nespravedlnosti, ale když Boží slovo říká, že jsou lidé, kteří jsou nespravedliví. A dávejte dobrý pozor. Mimochodem, Boží slovo zná pouze dvě kategorie lidí. Boží slovo zná lidi, kteří jsou spravedliví, spravedlnění a lidé, kteří jsou nespravedliví. Jsou lidé, kteří jsou zachráněni a vykoupeni a očištěni od jejich hříchu, a jsou lidé, kteří jsou stále v jejich hříchu, kteří jsou nezachráněni a nespaseni. A ten nespra, ne, ne, nespravedlivý člověk je člověk, který nedodržel Boží zákon. Být nespravedlivým znamená jednoduše nedodržet boží zákon. Spravedlivý člověk je ten, který boží zákon dodržuje vždycky a všude se vším. A nespravedlivý člověk je ten, který porušil boží zákon. A když my přemýšlíme o božím zákonu, tak častokrát přemýšlíme o tom, že boží zákon říká nedělej, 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 nedělej. Že? A přemýšlíme o tom způsobem, že jsou věci, které dělat nemáme. Nezabiješ, nesesmilníš Nepokradeš, nevydáš křivého svědectví. A to je všechno pravda, to je, to, je, to, je, to, je, to je všechno porušení božího zákona. Když děláme to, co dělat nemáme. Někdy lidé přijdou a řeknou: Já jsem v pohodě. Já jsem nikdy nikoho nezabil. Já jsem spravedlivý. Já jsem v pohodě, já jsem nikdy nesmlnil. Já jsem spravedlivý. Zajisté. Nějakým způsobem ve své dobrotě si můžu zajistit nebe. Zajisté tím, že nejsem tak špatný jako tamhle ten člověk nebo támhle ten člověk a neporušil jsem ty věci, které dělat nemám, tak si zajistím Boží království. Ale bratři a sestry, přátelé, Boží slovo nám také říká, že porušením zákona je to, když neděláme to, co dělat máme. Víte, porušení Božího zákona není pouze, když děláš to, co dělat nemáš, ale také, když neděláš to, co dělat máš. A jeden z příkladů je, že boží slovo nás vybízí k tomu, abychom milovali hospodina, našeho boha, stvořitele, který nám dává náš život fyzický, náš život duchovní, každý dobrý dar, který přijímáme na téhle zemi, abychom ho milovali celou svou duší, celým svým srdcem, celou svou myslí, celou svou silou, vždycky, každou minutu, každou vteřinu našeho života. Tak vidíme, že ten boží zákon je velice neúprostný. Ve světle toho božího zákona, a to je přesně to, co boží zákon dělá, že nám nastavuje zrcadlo. Lidem, kteří si myslí, já jsem v pohodě. Lidem, kteří si myslí, já nejsem hříšný, já to Pánu Bohu nějakým způsobem vysvětlím. Bůh bere svůj zákon a nastavuje jim ho jako zrcadlo, aby viděli tu špínu. Děláš to, co dělat nemáš, a to, co dělat máš, tak neděláš. Asi prohlášen za nespravedlivého porušil si boží zákon. A Pavel varuje a říká Korinským, pokovat, je charakteristikou vašeho života, že neustále porušujete Boží zákon, že neusilujete o svatost, že nenásledujete Pána Ježíše Krista, že, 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 že vaše srdce není citlivé na hřích a v pláči a na kolenou nevyznáváte své hříchy jedni druhým. Ale vaší charakteristikou je, že stále utíkáte za hříchem a vyžíváte se v hříchu a hřích je tím prvním, co je na vaší městě. A když zřešíte, tak je vám to jedno a máte milion výmluv. Namísto toho, abyste měli jedno pokání. Pokud váš život je charakterizován touhletou pokračující nespravedlností a překračováním božího zákona, potom nedostanete boží království za dědictví. Nejste znovu zrození. A to je to varování, to je to velice zásadní varování, rázné připomenutí. Ten druhý bod toho dnešního kázání je v pokračování toho devátého verše a v desátém verši a máme tam tu netolerantní definici nebo radikální definici, chcete-li. A Pavel velice radikálně, velice netolerantně definuje, co znamená být nespravedlivým. A ukáže nám z božího slova, ukáže nám s autoritou Apoštola Pána Ježíše Krista, co uprostřed těch korinských znamenalo být nespravedlivým. A Pavel bude řezat do živého. Jestli jste se někdy zranili a pak se vám tam dostalo trochu soli, tak asi, asi víte, jaká je to bolest. Že už jste si mysleli, že už je to zahojeno, mně se to stalo včera. <laughs> Myslel jsem si, že už je to všechno v pohodě a potom trochu stoli a, a, hned, hned se dostknete toho živého a hned je to nepříjemné. A ty věci, které tady Pavel bude vyjmenovávat, nejsou, nejsou věci, které by Pavel pozbíral všude možně. To jsou věci, se kterými zápasí Korinští. Možná jsou to věci, se kterými zápasí A Pavel ukazuje Korinským jednu konkrétní věc za druhou v jejich životě. Říká jim, pokud pokračujete tímhletím způsobem života, nedostanete boží království do dědictví. Protože pokud pokračujete tímhletím způsobem života a nečiníte pokání, tak jste nespravedlivými. Jste neposvěcenými, jste neospravedlněnými, nejste obmyti, nebyl vám dán duch Boží, nebylo vám dáno nové srdce. A ukazuje to, že nejste znovu zrození. Tak ta radikální, netolerantní definice, která je naprosto politicky nepřijatelná, a za kterou možná jednoho dne budou kazatelé, jak se stane, chodit do vězení když se budou odvažovat kázat následující věci, je následující. A pošel Pavel říká, nemilte se, korinští, nemilte se. Ani smelníci, ani modláři, ani cizoložníci, ani rozkošníci, ani lidé praktikující homosexualitu, ani zloději, ani chamtivci, ani opilci, ani utrhači, ani lupiči nebudou dědici božího království. A tady je, jak moc je důležité to, co Pavel říká. Vždycky, když boží slovo něco opakuje dvakrát za sebou, tak si můžete být jistými, že je to něco velmi důležitého. Pán Bůh nám dal 66 knih a všechno, co v nich je, je velice důležité. A pokud se něco opakuje v prvním korinském a v druhém korinském a někde jinde, tak si můžeme být jistí tím, že je to nadmíru důležité. Ale když nám apoštol Pavel nebo někdo jiný opakuje tu stejnou věc. Ve dvou po sobě jdoucích verších tak je volá na naše nejvyšší pozornost. Je to na nejvíc důležité. A všimněte si, co Pavel dělá. Ve verši 9. Což nevíte, že nespravedliví nedostanou do dědictví Boží království? A v desátém verši naprosto to stejné. Nemilte se. Ani, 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 ani nebudou dědici Božího království. Pavel říká, tu stejnou věc dvěmi různými způsoby. Jednou říká nespravedlivý, jednou vyjmenovává, co všechno do té nespravedlnosti patří. A výsledek je stejný. Tito lidé nedostanou do dědictví Boží království. Jenom pro případ, že jste to nepochopili, korinští. Pokud si nejste jistý tím, co znamená ve vašem středu nespravedlivý, já vám dám několik příkladů. Chamtivci, lupiči, opilci, lidé praktikující homosexualitu, smilníci, cizoložníci, utrhači. Pokud pokračujete tímhletím způsobem života, nebyli jste ospravedlněni. Chápete závažnost těchto dvou slov? Chápete závažnost těch dvou slov, když Pavel říká, nemilte se? Ty, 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 dvě slova nemilte se musí otřást každým křesťanem, který je v Korintu, v Kuřimi a na jakémkoliv jiném místě, kde se tenhle ten text káže. Nemilte se. Nemilte se. Tito lidé nerostanou do dědictví Boží království. A mílit se v této věci je dopustit se toho největšího a nejzávažnějšího omylu svého života. Rozumíte tomu? Mílit se v otázce toho, jestli dostanu do dědictví Boží království, anebo jestli ho nedostanu, je mílit se v té nejzásadnější věci tvého života. Proč? Protože Boží slovo nám říká, že smrtí to nekončí. Smrt není konečnou, smrt je dveřmi. Smrt je dveřmi, které, které nás zberou do toho dalšího života, do toho věčného života, který buď budeme trávit ve věčném království, v tom božím království, v místě, kde Bůh je králem a pánem, kde budeme u nohou našeho spasitele a vykupitele Pána Ježíše Krista, kde ho budeme oslavovat pro ten jeho majestát a pro tu jeho slávu, protože on je Bohem. Nebo budeme v místě, které se nazývá peklo, které je reálným místem, místem utrpení, místem, kde bude Satan a jeho démoni a každý člověk, který nebyl zachráněn z jeho hříchu. Smrt není konečnou, smrt je dveřmi, které nás berou do toho života po smrti. A tak mílit se v tom, kde budu po smrti, mílit se v tom, kde budu trávit svoji věčnost, je mílit se v tom nejzásadnější, té nejzásadnější věci našeho života. Rozumíte tomu? Je jedna věc mílit se v tom, že Albert neotvírá Sedm, ale že otvírá v 8. Je jedna věc být v Albertu půl hodiny před otvírací dobou a, a půl hodiny tam čekat. Je jedna věc mílit se v tom, že autobus číslo 32 vás doveze na tuhle stanici, abyste si omylem sedli na jiný autobus a mílili jste se v tom, v jakém autobusu sedíte. Je něco naprosto jiného, je něco naprosto diametrálně odlišného mílit se v tom, jestli jsi dědicem Božího království. A poštol Pavel říká, nemilte se. Nespravedliví nedostanou do dědictví boží království. Ať už jsi člověk, který je neznovu zrozený a spoléháš se na své dobré skutky, spoléháš se na to, že to nějakým způsobem s Pánem Bohem jednoho dne uhraješ, nemil se. Nedostaneš do dědictví boží království, protože boží království je dáno z milosti skrze víru těm, kteří vkládají naděj v Pána Ježíše Krista, těm, kteří činí pokání ze svých hříchů. A pokud jsi křesťanem v uvozovkách a nazýváš se křesťanem, ale tvůj život je charakterizován nespravedlností, porušováním božího zákona, nemil se. Křesťana z tebe nedělá nějaká nálepka, křesťana z tebe nedělá to, že jsi členem nějakého sboru. Křesťana z tebe dělá nové srdce, které ti bylo dáno Bohem. Tak ta radikální, netolerantní definice je před, našimi, před naším zrakem. Pavel říká, nemilte se. Žijete ve smilstvu? Nemilte se. Berete jeden druhého k soudu, okrádáte se? Nemilte se. Opijíte se? Nemilte se. Nespravedliví nedostanou do dědictví Boží království. A to, co já bych chtěl udělat nyní, je jenom velice krátce se dotknout těch věcí, které tady Pavel popisuje. Protože my žijeme v době, která krade různá slova a dává jim nový význam. A bere slova, a bere koncepty, a bere hříchy a přetváří je v něco, co je přijatelné. A čím víc to dělá společnost, tím víc na ten stejný vlak skáčoví křesťané, kteří se snaží zalíbit společnosti, namísto toho, aby se snažili zalíbit Bohu, a i mezi křesťany dochází k pokřivení těch termínů, které jsou před námi. A namísto toho, abychom usvědčovali hřích, tak začínáme se světem hřích omlouvat. A začínáme se vymlouvat na milion a jednu věcí. Ale Boží slovo je nekompromisní. A Boží slovo je tím světlem na té naší cestě. Boží slovo je pravdou, protože je dáno pravdivým Bohem. A tak my každý den potřebujeme konfrontovat. Tu lež, kterou slyšíme ze světa, s tou pravdou Božího slova a stát pevně na Božím slově. Co zde má Pavel na mysli? Co zde má Boží slovo na mysli, když mluví o smilnicích? Vy určitě víte, že to smilstvo je to slovo porneja, že je to jakákoliv sexuální nečistota, jakákoliv forma intimního styku mimo hranice manželství jednoho muže a jedné ženy. A zahrnuje pornografii, zahrnuje sebeuspokojování, zahrnuje uspokojování partnera nějakým jiným způsobem než intimním stykem. Cokoliv, co je předmanželského, cokoliv, co je sexuálního a předmanželského, mohly by to být nejrůznější zvěrstva. A ten člověk, který žil tím sexuálním způsobem se svojí nevlastní matkou, také se dopouštěl smilstva. To je, to je, to je smilstvo. Koštol Pavel říká, cizoložníci nedostanou do dědictví Boží království. A tak, když Boží slovo mluví o cizoložnicích, to jsou potom lidé, kteří už jsou v manželství, kteří dali ten slib před Pánem Bohem. A každý slib je dán před Pánem Bohem. Ať už je to manželství nevěřících lidí nebo manželství věřících lidí, vstupujeme do snědku, který je ustanoven Pánem Bohem, a tak věřící i nevěřící, kteří se berou vstupují do manželství před pánem, protože pán Bůh je tím, který manželství dal, který manželství vymyslel. A jakákoliv sexuální nečistota mimo manželství je cizoložstvím. Když, když někdo podvádí svoji manželku, když někdo podvádí svého manžela, ať už ve své mysli, ve své fantazii, u počítače, s nějakým jiným partnerem, flir, flir, flirtování, že pán Ježíš říká, všem těm, kteří si mysleli, že jsou spravedlivými. My jsme čistí, my jsme spravedliví, my jsme se nikdy jiné ženy ani nerotkli. My se staráme o tu naši manželku. Pán Ježíš jim říká, pokud toužíš, dychtíš tím, tím chtíčem po ženě, která není tvojí ženou, tak si cizoložníkem. Protože jsi zřešil ve svém srdci a v tom božím standardu je to úplně stejné, jako kdyby jsi šel a dokonal si to, co si udělal již ve svém srdci. To je to, co řekl pán Ježíš. Ta další věc, která je v dnešní době hodně kontroverzní, a poštol Pavel říká, ani rozkošníci, ani lidé praktikující homosexualitu, nedostanou do dědictví Boží království. Když Pavel říká rozkošníci, tak pravděpodobně odkazuje na člověka, který má pasivní roli v tom homosexuálním styku. Ty lidé, praktikující homosexualitu, je to slovo, které je pro ty, lidé, kteří, pro ty lidi, kteří jsou v tom aktivně zapojeni, to znamená obě ty části uh, uh, toho, toho, toho styku nebo, nebo toho vztahu, jsou zapojeny v těle těch dvou slovech rozkošníci a lidé, praktikující homosexualitu. A bratři a sestry, já bych vám strašně rád připomenul toho dnešního rána, že tím jediným, kdo má právo stanovit, jak se věci mají. Je hospodin, je stvořitel nebe a země, je pouze sám Bůh. On je stvořitelem člověka, on stvořil člověka jako muže a ženu, on je tvůrcem manželství a on je tím, kdo dává ten dar intimního života do manželství. To znamená, ten jediný, kdo může říct, jak se věci mají, co je v pořádku, co v pořádku není, co je spravedlivé, zbožné a svaté a co je nespravedlivé, nezbožné a hříšné, je hospodin. Nejsem to já, nejste to vy, nejsou to lidé, není to společnost, není to kultura, nejsou to soudy. Hospodin je ten, který stvořil člověka, hospodin je ten, který ustanovil manželství, hospodin je ten, který dává intimní styk jako dar manželům a člověk nemá vůbec žádné právo na to tyhle ty věci měnit. Je úplně jedno, co kultura říká, je úplně jedno, co společnost říká, je úplně jedno, co hříšníci říkají. Je úplně jedno, co někteří kazatelé s říkají proti božímu slovu. Ten jediný, kdo má právo definovat tyto věci, je Bůh. A Bůh je velice jasně definoval i v těch řádcích, které jsou před námi toho dnešního rána. Člověk ani lidské soudy manželství nemysleli a člověk a lidské soudy jsou tím posledním, kdo mají právo tyhle ty věci měnit nebo je redefinovat, dát jim nějaký nový význam. Že manželství je mezi dvěma muži nebo že manželství je mezi dvěmi ženami. A tak praktikovat homosexuální způsob života je hřích. Je to proti Bohu? Pán Bůh to nazývá zvráceností a ohavností. Stejně jako smilstvo, a jako cizoložství. I tyhle ty věci jsou hříchem. Smilstvo a cizoložství a, a homosexuální způsob života. To je všechno tou sexuální nečistotou, která je hříšná. Na druhé straně mít sklony, mít touhu, mít pokušení k homosexuálnímu způsobu života je stejné jako mít sklony ke smilstvu a stejné jako mít sklony a pokušení v cizoložství. Je, je, je to pokušení, které přichází a je to pokušení, které, kterému když dáme prostor v našich životech, tak, tak potom splodí ten hřích, když my jdeme na základě toho pokušení a jednáme. Pokušení samotné není hříchem. A když pokušení přichází a my máme myšlenky na smilstvo, na cizoložství, na homosexuální způsob života, tak máme ty myšlenky podřídit Božímu slovu. Máme brát každou myšlenku a nechat Páně, Ježíše Krista, aby ji spoutal, aby, aby byl jejím pánem. A potřebujeme tyhle ty říšné myšlenky odkládat z boží milosti a, a proměňovat tu naši mysl tím božím slovem. A to je proč je důležité pro každého jednoho z nás být v božím slově. Abychom každého dne znali tu pravdu božího slova. Protože když slyšíte 168 hodin týdně, že některé věci jsou v pořádku a je v pořádku to před svatbou zkusit a, a je v pořádku si užít a sex je úplně to stejné, jako když máte žízeň nebo máte hlad, je to normální lidská přirozenost a je potřeba ji akorát naplnit a nasytit. A kdo jsme my, abychom soudili lidi, dvě ženy, které se mají rádi? A kdo jsme my v tom, abychom dvou ženám, které se mají rádi, bránili vstoupit do manželství? Když tohleto to posloucháte 168 hodin týdně z televize, z časopisů, z kultury, od spolužáků a od lidí, kteří s vámi pracují, Nepotřebujete každého dne obmít tu svoji mysl? Abyste v té tmě měli tu lampu toho božího slova, které vás povede? A boží slovo říká, že homosexuální způsob života je stejně hříšným jako smilstvo, jako cizoložství. A když přicházejí chutě na tyhle věci, tak je to ten hřích, který je v našem srdci. My jsme hříšnými, my jsme padlými, to naše tělo a ten, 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 to naše hříšné srdce touží po věcech, které jsou proti Pánu Bohu. A je potřeba s těmi věcmi bojovat a nacházet vysvobození u Pána Ježíše Krista. Tak je pouze jedna autorita. A tou autoritou je Bůh a jeho slova. Tato autorita promluvila velice jasně. A bylo to jasné 2000 let a je to jasné toho dnešního dne. A jak říká jeden kazatel, Boží slovo v mnoha věcech není těžko pochopitelné je jenom těžko stravitelné, že? Bůh nám velice jasně říká, jaký má standard, jak se věci mají, my to jenom někdy neradi přijímáme. A tak mohli byste jít do prvního listu Timoteova, první kapitoly, pátý až desátý verš. Tam se mluví o stejných věcech. Římanům, první kapitola, 23. až 32. verš, tam se mluví velice jasně o těchto věcech. Starý zákon, Levitikus, 18. kapitola, 22. verš, 20. kapitola, 13. verš. Tam se mluví velice jasně o těchto věcech. Genesis 1.27 velice jasně definuje manželství jakožto snětek na celý život mezi jedním mužem a jednou ženou. A tím, kdo tenhle ten snětek uskutečnil, je sám hospodě. Na pán Bůh je neměným. Je stejný včera, dnes i zítra. A lidé častokrát přijdou a řeknou, víš, Bůh starého zákona je jiný než Bůh nového zákona. Dneska přece nekamenujeme homosexuály, nekamenujeme smilníky a nekamenujeme cizoložníky. Ale vy zajisté víte, že Bůh je nemění, že to je jedna z jeho charakteristik. A to jediné, co se změnilo, je, že Bůh vzal trest smilníků a Bůh vzal trest cizoložníků a Bůh vzal trest opelců a chamtivců a, a zlodějů a homosexuálů. Na sebe v Pánu Ježíši Kristu. A vzal ty naše rány na sebe, vzal ten náš trest na sebe a zemřel za ty naše hříchy, aby nás vykoupil z toho hříchu. To, co se změnilo, není Bůh, který nyní toleruje, který nyní redefinoval manželství nebo to, co je v pořádku dělat s naším tělem. To, co se změnilo, je, že Bůh sám vzal odplatu za naše hříchy na sebe. Pokovať jsme jeho lidmi. Pokěď jsme jeho dětmi, pokud jsme jim znovu. Zrovni znovu zrození. A tak, ať už se týká smilstva nebo homosexuálního způsobu života, pornografie, opilství, čehokoliv, co je ve tvém životě, nebo co bylo ve tvém životě, nebo s čím zápasíš ve svém životě. Bratře a sestry, ta dobrá zpráva je, že Pán Bůh je Bohem, který je větší a silnější než jakýkoliv hřích. Že Pán Bůh odpouští, že Pán Bůh zachraňuje, že, že není žádný hřích, za který by pán Ježíš Kristus nedokázal zaplatit na tom Golgatském kříži. Ta dobrá zpráva je, že v pánu Ježíši Kristu je naděje, že v pánu Ježíši Kristu je osvobození, že v pánu Ježíši Kristu je nový život. A pán Ježíš volá hříšníky k pokání. Pán Ježíš smilníkům neschvaluje jejich smilstvo, Pán Ježíš upelcům nesvaluje jejich opelství, pán Ježíš modlářům nesvaluje jejich modloslužbu a pán Ježíš homosexuálům nesvaluje jejich homosexuální způsob života. Je to hřích, je potřeba z něj činit pokání, ale ta dobrá zpráva je, že pán Bůh nám umožňuje, abychom činili pokání a vysvobozuje nás z našich hříchů a dává nám nové srdce k tomu, abychom žili k jeho slávě a ne pro nasycení našeho těla, a nasycení našich žaludků. A tak je naděje, je odpuštění, je vykoupení. A to je ta dobrá zpráva, to je ta dobrá zpráva toho Evangelia. A poštol Pavel říká, že ani modláři nevejdou do božího království. Co vás napadne, napadne když slyšíte slovo modlář nebo modloslužebník? Lidé uctívající modly. Myslíte si, že v 21. století v Evropě jsou lidé, kteří uctívají modly? My možná někdy, když přemýšlíme o modloslužbě, tak přemýšlíme o Africe, přemýšlíme o lidech, kteří jsou skoro celý na a, a mají tam nějakého dřevěného boha, železného boha, zlatého boha a, a uctívají se mu a klaní se mu a, a uctívají hvězdy a uctívají slunce. Možná nějaký Egypt, že? Egypt před mnoha tisíci lety, to byly ty modláři, ale, ale přece my jsme, my jsme 21. století v Evropě, my už žádné modly nemáme. Ale bratři a sestry, vy zajisté víte, že když apoštol Pavel říká korinským a mluví s nimi o modloslužebníkách a o modloslužbě, že je to stejně aktuální i toho dnešního, životu, i toho, i toho dnešního dne v našem životě. Já pochybuji o tom, že někdo z vás máte doma malého buška, vytesaného z kamene, případně ze dřeva, případně ze zlata. Pochybuji o tom, že máte doma nějakou malou svatyni, kterou jste mu udělali a, a přinášíte mu jídlo a přinášíte mu vodu a přinášíte mu kytky a, a každého večera se k němu modlíte. Ale přemýšlejte o tom, co je modloslužba. Přemýšlejte o tom, co je modlou. Protože modla je cokoliv, co zajímá pozici Boha v našem životě cokoliv, co uctíváme, na co se spoleháme s naším štěstím, na co se spoleháme s naším uspokojením, na co se spoleháme s naším naplněním. V co vkládáš svoji naději, může být velice dobře tvojí modlou. Co tě uspokuje, co ti přináší radost, může být tvojí modlou. Já vám dám některé velice konkrétní otázky. Do čeho investuješ svoje peníze? Kdyby si se podíval na výpis svého účtu, kam jde nejvíc tvých peněz? Pokud to nejde na boží dílo, pravděpodobně to jde na dílo nějaké modly. Je to zábava, je to auto, je to oblečení, jsou to šperky, jsou to tvoje děti, které potřebují mít první a poslední. Kam jde tvůj čas? Kam jde tvoje energie? Je to na boží věci s tím záměrem, že všechno, co děláme, děláme pro Pána Boha? Ať už je to práce, výchova dětí nebo tyhle ty věci? nebo můj čas a moje energie je nějaké modle. Protože všechno v našem životě je o uctívání. My jsme stvořeni k tomu, abychom uctívali. A, a buď budeme uctívat hospodina živého Boha, anebo, nebo budeme uctívat nějakou naši modlu. A vy to víte lépe než já. To modlou může být sportovní tým, to modlou může být tvoje tělo, to modlou může být tvoje vzdělání, to modlou může být tvoje práce, to modlou může být tvůj dům, to modlou můžou být tvoje děti. A uděláme všechno pro to, aby tyhle ty věci klapaly. A je to náš, náš bůžek, naše modla, která je hodna našeho primárního času, která je hodna našich peněz, která je hodná našeho uctívání, která je hodná našeho života. To modlou může být lednička. To modlou může být jídlo. To modlou může být sex. To modlou může být cokoliv, po čem toužíme a usilujeme více než po živém bohu. Co je modlou ve tvém životě? Co je modlou ve tvém životě? Které, které modly potřebujeme svrhnout z toho dnešního rána? k tomu, aby jsme mohli uctívat hospodina, který je v nebesích. Kam jdou naše finance? Kam jde náš čas? Kam jde naše energie? My zpíváme o hospodinu, my jdeme v neděli ráno do schromáždění, zajisté nejsme modlo služebníky. Jak vypadá náš týden? Což jsou naše Výmluvy, proč neudělat tohle nebo neudělat tamhle to, k čemu nás Pán Bůh volá. Možná je nějaká modla, která je pro nás důležitější v našem životě než živý Bůh. Poštol Pavel zmiňuje lupiče, zloděje, chamtivce, všichni ty, kteří touží po tom, co není jejich a chtějí mít víc. A někteří z, toho, někteří z nich potom pouze touží, někteří z nich jdou a, a udělají i ten poslední krok, že, že to ukradnou. Namísto toho, aby si odpustili, tak se okrádají, podvádějí. Namísto toho, aby činili pokání, a jako Zacheus, který když činil pokání a, a spasení přišlo do jeho domu, tak vrátil čtyrnásobek všem těm, které okradl, tak korinští se berou před soud tomu, aby z toho vytřískali ještě něco víc. Namísto toho, aby si zhromažďovali poklady v nebi, usilovali o jejich schromažďování tady na zemi. Namísto toho, aby již nekradli a začali poctivě pracovat, tak se právě berou k těm světským soudům. A Pavel jim říká, lupiči, zloději a chamtivci nebudou dědici Božího království. Pokud je tohle co charakterizuje tvůj život, neže občas zřešíš a jinak usiluješ o svatost a usiluješ o, o slávu Boží. Ale pokud tyhle ty věci charakterizují tvůj život. Den za dnem, týden za týdnem, měsíc za měsícem. Což nevíte, že nespravedliví nedostanou do dědictví Boží království. Což nevíte, že tohle je charakteristika lidí, kteří jsou neznovuzrození. Což vás tohle to neprobudí k tomu, abyste si uvědomili, že možná nejste sami znovuzrozenými, když žijete tenhle ten způsob života. Opelci utrhači, Ti, kteří ničí ostatní svými slovy, Opelci ti, kteří se nechávají ovládat alkoholem, namísto toho, aby se nechali ovládnout duchem svatým. Tak Pavel říká, nemilte se. A ten třetí bod toho dnešního kázání je to beznadějné ztracení. To vidíme v tom jedenáctém verši. Poštol Pavel jim říká, takový jste, byli, nebo takový byli někteří z vás. Takoví jste někteří byli. To je ta minulost. Takový jste někteří byli. Tohle je život, ve kterém jste žili. To je ta beznaděj, ve které jste se pláceli, to je ten hřích, ve kterém jste byli mrtví, to je ta temnota, ve které jste byli spoutáni, to jsou ty řetězy, které na vás byly. Takový jste někteří byli. To byla ta, to beznadějné zatracení, to beznadějné ztracení, to byla vaše identita. To byl ten moment, kdy jste žili podle svého těla, to byl ten moment, kdy jste byli vzdálení Bohu, to byl ten moment, kdy jste byli spoutáni hříchem, když jste byli otroci satana, když, jste byli, když ty vaše oči byly zaslepeny, když jste byli odříznuti od toho dědictví Izraele, od toho dědictví těch skutečně znovu lidí. To je ten moment, kdy jste byli dětmi hněvu, když kdy se Bůh na vás zněval pro vaše hříchy, pro vaši hříšnost. A nebyli jste dědici Božího království. Proč jste nebyli dědici? Protože dědic je ten, kdo je v Boží rodině. Že? Těžko u vás doma bude dědit někdo, kdo není ve vaší rodině. Těžko u mě doma bude dědit někdo, kdo není mým synem. K tomu, aby jsi byl dědicem Božího království, potřebuješ být v Boží rodině. Ale vy jste nebyli Božími dětmi. Vy jste nebyli adoptováni do té Boží rodině. Neměli jste práva těch božích synů a dcer. To je, kde jste byli. To je ta tma, ve které jste se pláceli. To je, čím jste byli spoutáni. Neměli jste v sobě nic, čím byste se zalíbili Bohu. Poznali jste to, co lze o Bohu poznat, protože Bůh vám to zjevil ve svém stvoření. Ale vy jste potlačovali tuto pravdu. Poznali jste boží věčnou moc a boží božství, ale neoslavili jste ho, jako Boha. Ani jste mu neprojevili vděčnost. Namísto toho jste upadli ve svých myšlenkách do marnosti a vaše nerozumné srdce se ocitlo ve tmě. Mysleli jste si, jak nejste moudří a rozumní, ale stali jste se blázny. Zaměnili jste slávu neporušitelného Boha za spodobení obrazu porušitelného člověka, ptáků, čtvernožců a plazu. Byli jste vydáni do nečistoty, abyste navzájem zneustívali vaše těla. Vyměnili jste boží pravdu za lež, kořili jste se a sloužili jste tvorstvu více než stvořiteli. To je poštol Pavel v listu Římanů v první kapitole. To je, kde jste byli. To je, kým jste byli. To byla vaše beznadějná minulost. To je, jací jste byli. Rávejte dobrý pozor a tím zakončíme. To je ten čtvrtý bod toho dnešního kázání. A to je to nádherné boží ale, a čtvrtý bod kázání je, byli jste milostí zachráněni. Ale byli jste zachráněni, byli jste obmyti, byli jste posvěceni, byli jste ospravlněni. A bratři a sestry, já už jsem to zmiňoval v minulosti. Kdykoliv nám Apoštol Pavel říká, kde jsme byli, a potom tam vrazí ten klín toho, ale Bůh. A potom pokračuje a popisuje, co udělal Bůh. Tak to jsou ty nejnádhernější verše, které dle mého osobního názoru v písmu najdeme. Protože je nám velice jasně ukázáno, kde jsme byli, jak jsme na tom byli, jak jsme žili, v jaké bezvýchodné situaci jsme se ocítali. A potom přichází ta jediná hybná síla. Potom přichází ta jediná síla spasení, ale Bůh. Bůh je ten, který všechno změnil. Bůh je ten, který změnil minulost, Bůh je ten, který nám dává nového ducha, nové srdce, dává nám novou přítomnost a novou budoucnost. On je ten, který nás převádí ze smrti do života. On je ten, který nás převádí z toho, že jsme božími nepřáteli a usmířuje nás sám se sebou. V něm je naděje, v něm je milost, v něm je záchrana. Ale ten čtvrtý bod je milostí zachránění. Ale dali jste se obmít. Ale byli jste posvěceni, ale byli jste ospravedlněni ve jménu našeho Pána Ježíše Krista a v duchu našeho Boha. A já doufám, že vaše srdce skáčou v radosti, že vidíte, kde jste byli, kým jste byli, ale potom přišel ten den, kdy Pán Bůh zasáhl a kdy Pán Bůh všechno změnil. Proti vaší vůli, na základě jeho svrchované vůle, mám dal všechno, co jste potřebovali k novému životu. Jedná se o ale, které odděluje tu naši hříšnou minulost od té vykoupené přítomnosti. Jedná se o ale, které odděluje, co jsi ve svém životě dělal ty a co udělal Bůh. Jedná se o ale, které odděluje nebe od pekla. Jedná se o ale, které, které tě převedlo ze smrti do života. Já bych se chtěl zmínit jednu důležitou věc. Když se podíváte do toho českého textu a podívejte se tam na začátku toho jedenáctého verše, v tom českém překladu je napsáno, ale dali jste se obmít. A potom je tam napsáno, byli jste posvěceni, byli jste ospravedlněni. A z toho českého textu by se mohlo zdát, že tu první věc jste udělali vy a ty další dvě věci udělal pán Bůh, že? Minimálně na mě to tak působí. Ale dali jste se obmít, to je něco, co jste udělali vy, vy jste se dali obmít. Byli jste posvěceni, to už jste neudělali, to už udělal někdo za vás. V té řečtině to tak není. V té řečtině je ale omiti, ale posvěcení, ale ospravedlnění. Já si dovolím říct, na základě té řecké gramatiky, já se vám pokusím vysvětlit proč. Je že ten český překlad není úplně nejlepší, protože ne úplně nejlépe vystihuje, o co v tom textu jde. Ten překlad by měl být Byli jste obmyti, byli jste posvěcení, byli jste ospravedlnění. Proč? V řečtině ty dvě slovesa, posvěcení a ospravedlnění, jsou, jsou, jsou pasivní. A já jsem se ptal sestry Jany o tom, jak to funguje v češtině, ona mi vysvětlovala trpný rod a činný rod a já, to, já to, uh, v češtině je to pro mě někdy trochu zmatek, protože jsem tyhle ty věci studoval v angličtině. A tak to, to sloveso posvěcen a je v řečtině pasivní. je, je trpné, a řečtina na nás křičí, tohle to si neudělal sám, tohle tobě bylo uděláno. Byl jsi posvěcen někým jiným, ty na tom nemáš podíl. Byl jsi ospravlněn, ty na tom nemáš podíl. Problém je s tím slovesem omyt. To sloveso omyt není ani aktivní, proto abychom ho přeložili, dali jste se omit, vy jste se omyli, není aktivní, ale není ani pasivní. Ono je, ono, je, ono je střední, ono je mezi. A tak musíme nechat kontext, aby, aby rozhodl kontext a v tom, jak tato pasáž jde, v tom, co ty myšlenky Apoštola Pavla. A nejenom kontext, kdybyste se podívali na to sloveso omít, tak byste zjistili, že v Novém zákoně je vždycky pouze v tomto neurčitém tvaru. Ani aktivní, ani pasivní. A to, co já bych chtěl říct, je, že to, co Apoštol Pavel tady dělá, ne na základě nějakého mého teologického přesvědčení, ale na základě té gramatiky, která tam je, a která, která velice jasně dává do kontrastu to stejné, co máme na jiných místech v Božím slově, kde jste byli vy, co jste dělali vy a co pro vás udělal Pán Bůh. A je gramaticky naprosto v pořádku, naprosto v souladu s tím textem. Kdybyste šli třeba do anglických překladů, tak většina těch anglických překladů to, to překládá právě i, i tohleto první sloveso, tím pasivním způsobem, protože to je naprosto legitimní, vhodný, dobrý způsob, jak to přeložit, tak byste viděli, že Pán Bůh je ten, který dělá naprosto všechno. Pán Bůh je ten, který vás obmil, Pán Bůh je ten, který vás posvětil a Pán Bůh je ten, který vás ospravedlnil a vy nemáte jednu jedinou věc, kterou byste se ve svém životě chlubili, kromě Pána Ježíše Krista protože spasení je pouze z Pána Boha. Takový jste byli, ale byli jste obmyti. My zakončíme těmi třemi ale. A já chci, abyste byli pouzbuzeni, abyste dávali dobrý pozor. Jestli jste doteď spali, tak vstávejte a buďte pozbuzeni. Bratři a sestry, takový jste někteří z vás byli. Byli jste smilníky, byli jste opilci, byli jste lháři, byli jste těmi, kteří nenáviděli matku a oce, byli jste těmi, kteří hřešili, kteří neznali nic jiného než hřích, byli jste těmi, kteří potlačovali pravdu, byli jste těmi, kteří utíkali od hospodina, byli jste těmi, kteří nechtěli mít s Bohem nic společného, byli jste těmi, se, kterým se Bůh zjevil ve stvoření. A vy jste potlačili tuto pravdu a namísto toho jste se rozhodli uctívat lidi, stvoření, zvířata, hvězdy cokoliv jiného, takový jste byli, ale Bůh, ne vy sami, vás obmyl. Co znamená, že vás obmyl? Naprosto, celé, úplně obmyti z vašich hříchů. Není na vás jediný hřích, hřích který by na vás zůstal, pokud jste znovu zrození, protože Pán Ježíš Kristus na základě jeho svrchované vůle vás celé a úplně obmyl veškeré vaše minulé hříchy, veškeré vaše přítomné hříchy a veškeré vaše budoucí hříchy, které tady na tom světě uděláte. Pokud jste znovu zrozeni, bylo za ně zaplaceno, Pán Ježíš je smil svou svatou krví. Nedali jste se obmít, ale Kristus vás obmil. Ten spravedlivý zemřel za nás spravedlivé. Ten jediný, který se nedopustil jediného hříchu na tomhle světě. Vždycky udělal to, co boží zákon požadoval a nikdy neudělal nic, v čem by šel proti božímu zákonu. To je ten důvod, proč Ježíš Kristus může být nazýván tím spravedlivým božím beránkem, protože nikdy nepřekročil boží zákon. A tenhle ten dokonalý, čistý, beránek bez viny, prolil svou svatou krev, aby obmyl tebe a mne za tvého hříchu. Bratři a sestry, proč byste se vraceli do toho bláta a do té špíny a do toho hříchu, ve kterém jste byli, když jste dočista, doběla, obmyti, krví Pána Ježíše Krista. Takový jste byli, ale už nejste, protože jste obmyti krví Pána Ježíše Krista. Proč byste se vraceli k tomu starému způsobu života? Proč byste žili nespravedlivým způsobem života, když jste obmyti z vašich hříchů? Takový jste byli, ale byli jste posvěceni. Kdo udělal to posvěcení? Ta stejná osoba, která udělala to omytí. Pán Ježíš Kristus, trojjediný jediný Bůh té své záchraně. Co znamená, že jste Bohem posvěceni? Pokud chcete dnešního dne žít na základě toho, že jste posvěceni, Měli byste vědět, co znamená být posvěcen. Co znamená být posvěcen? A vy to určitě víte. Být posvěcen znamená na základě božího rozhodnutí být oddělen, být vyčleněn. Byli jste v nějaké skupině, byli jste v tom nevěřícím světě, byli jste mezi hříšníky, šli jste do zatracení a hospodin vás posvětil, hospodin vás oddělil. On vás vybral, on vás vzal, On vás převedl z téhleté skupiny a dal vás na tuhle stranu a oddělil vás ke svému zvláštnímu jedinečnému účelu. To je to, co znamená, že jste posvěceni. Vy jste byli vybráni a vzati z toho hříchu a byli jste odděleni. A vy mi řekněte, pro co jste byli odděleni. Byli jste odděleni proto, abyste žili svůj život tak, jak vy chcete? Byli jste jako křesťané, jako boží lid odděleni proto, abyste přinášeli slávu sami sobě? Byli jste jako křesťané odděleni proto, abyste žili nadále tímhletím způsobem života, ze kterého jste byli odděleni? A ta vaše odpověď je samozřejmě, že ne, protože víme, že jsme odděleni k boží slávě. Jsme odděleni k tomu, abychom byli svatí, jako on je svatý. Jsme odděleni k tomu, aby, abychom našimi ústy a naším životem zvěstovali slávu boží. Toho čistého a bezříšného a svatého Boha. To je to, co znamená, že jste byli posvěceni. Vy jste byli pasivní, ale Bůh byl aktivní. Bůh přišel a ve své vůli, na základě své svrchované vůle, ve svém rozhodnutí vás obmyl, očistil, a posvětil, dal vás na stranu. Byli jste vyčleněni ke zvláštnímu účelu. Bůh si vás vybral, abyste byli svatým lidem. Proč byste se vraceli k životu v říchu? Byli jste hříšníky, byli jste smilníky, byli jste lháři. Zasluhovali jste si peklo, ale Bůh vás obmyl. Bůh vás očistil, Bůh vás posvětil, Bůh vás oddělil na stranu ke svým vlastním účelům. Ta nadvláda hříchu ve vašem životě byla zlomena. A byla nahrazena novým způsobem života. Vy nemusíte hřešit. Věděli jste, že jako křesťané nemusíte hřešit? Protože Bůh zlomil pouta hříchu. Ten důvod, proč křesťan hřeší, není kvůli tomu, že musí nevěřící člověk řeší, protože musí. Protože má staré hříšné srdce a to hříšné srdce mu nedovolí nic jiného, než řešit. Ale křesťan má nové srdce. Křesťan není spoután hříchem, křesťan je spoután duchem svatým a křesťan nemusí řešit. To je ta svoboda, kterou máme. My, my už nemusíme se vrhat do hříchu. Že? Nevěřící lidé častokrát přijdou a řeknou, vy křesťané, vy jste ubožáci. Všechny ty věci, které nesmíte dělat. To je převrácené na hlavu. My křesťané jsme z boží milosti těmi nejšťastnějšími a nejradostnějšími, protože už nemusíme dělat věci, které nás poutávaly. Jsou to hříšníci, kteří jsou, a nemyslím to nějak hanlivě, ubožáky, protože jsou pořád spoutáni tím svým hříchem, protože nemůžou jinak než smilnit, nemůžou jinak než lhát, nemůžou jinak než krást a loupit, nemůžou jinak než utíkat od Pána Boha. Křesťané nejsou lidmi, kteří jsou chudáky, protože tohle nemůžou a tamhle to nemůžou. Křesťané v Pánu Ježíši Kristu žijí vítězný život, protože to pouto hříchu bylo zlomeno. A protože už ty věci dělat nemusíme. Proč byste se k ním svévolně, dobrovolně vraceli, když jste byli obmyti, a když jste byli posvěceni. A ta poslední věc toho dnešního rána, bratři a sestry, takový jste byli, ale byli jste ospravlněni. Byli jste ospravedlněni. Byli jste vinnými před Bohem, který je soudcem živým, živých a mrtvých. To je, to je to, co znamená být ospravlněn. A my jsme, my jsme byli vinnými, my jsme si zasluhovali trest a boží odplatu, věčné peklo. Ta vina byla na nás ale Bůh nás ospravedlnil, ne na základě našich skutků, ale na základě jeho milosti. My jsme se schovávali, my jsme utíkali, my jsme s tím nechtěli mít nic společného, my jsme nesli tu vinu za naše hříchy, ale Bůh nás, Pánu Ježíši Kristu, ospravedlnil. Jak? Na Krista byly připsány naše hříchy, Pán Ježíš za ně zaplatil na tom Golgatském kříži a ta Kristova spravedlnost, kdy nikdy neporušil Boží zákon v těch 33 letech, kdy chodil a žil tady na té zemi, ta jeho spravedlnost byla připsána na náš účet. To nejhorší z nás na něj, to nejlepší z něj na nás. A my se nechlubíme naší spravedlností, my se chlubíme Kristovou spravedlností. A my jsme byli ospravedlněni. A bratři a sestry, to, co to znamená být ospravedlněn, je, že Bůh je Bohem, který je soudce. A nyní, v tenhle ten moment, od momentu tvého znovu zrození. To tvé právní postavení před tím soudcem, který je v nebesích, je, že jsi bez viny, že jsi ospravedlněn. Protože Pán Ježíš zaplatil za všechny tvé hříchy a Pán Ježíš ti ve tvém znovu zrození daroval jeho spravedlnost. A od toho momentu tvého znovu zrození před Pánem Bohem v nebesích tvé právní postavení je, že jsi bez viny, že jsi ospravedlněn. Tady v tom životě Občas padneš, občas zřešíš. To je ten proces toho posvěcování, to je ten proces toho, že dorůstáme do té naší pozice, kterou už máme před Bohem. A učíme se, co, co znamená žít, žít na základě toho našeho znovu zrození. Odkládáme starý způsob života a, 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 oblékáme ten nový způsob života. Ale dnešního dne před Pánem Bohem v nebesích, ne kvůli tomu, co jsi udělal ty nebo já, ale kvůli tomu, co udělal Pán Ježíš Kristus a kvůli tomu, co ti z boží vůle bylo připsáno, jsi ospravlněn. Kristovou spravedlností. Jsi dokonalý, jsi čistý, jsi svatý, jsi spravedlivý. To je tvé postavení před Pánem Bohem nebesích, pokud jsi znovu zrozeným. Bratři a sestry, proč byste se vraceli do toho starého způsobu života? Bůh vás obmyl, Bůh vás oddělil a Bůh vám dal ospravlnění, že jste bez viny. Proč bychom nežili k Jeho slávě? Zajisté chceme žít k Jeho slávě. Zajisté mu chceme dělat radost. Zajisté si vážíme toho, že nás miloval. A kvůli tomu, že nás miloval, tak milujeme Jeho. Zajisté toužíme potom, aby, aby zítra, dnes odpoledne, zítra, příští týden, příští měsíc, jsme žili těmi oddělenými, svatými, posvěcenými životy. A žili na základě té identity, která nám byla dána. Bychom si uvědomovali, tohle to je minulost, to je, kde jsme byli, ale Bůh nás obmyl, ale Bůh nás posvětil, ale Bůh nás ospravlnil. A my chceme mít tu naši mysl změněnou, my chceme mít tu naši mysl obmytou, my chceme mít tu naši mysl proměněnou a žít na základě toho, kým jsme. My jsme děti krále. A jako děti krále, božího krále, nemáte potřebu krást. Jemu patří všechno. Nemáte, nemáte potřebu smilnit protože on je milujícím králem, milujícím Bohem, milujícím otcem, který pro vás má z jeho milosti partnera, partnerku, manžela, manžela. Nemusíte dělat všechny tyhle ty věci, ve kterých jste spoutání, protože tenhle ten král vás vykoupil a vydobil vám nový život. A ta otázka je, jak můžeme žít k jeho slávě. Jak ho můžeš více poznávat. Jak můžeš zítra a pozítří žít na základě toho, tohle je, kdo jsi byl, ale nyní jsi obmyt, posvěcen a ospravedlněn. A to je něco, o čem by bylo dobré, abyste přemýšleli. Dnes ráno, dnes odpoledne. Abyste měli na paměti, že vám Boží slovo říká, někde jste byli, ale už tam nejste. A ta poslední věc, kterou já bych sem chtěl říct na, za, na samý závěr je, pokud jste křesťany, pokud jste znovu zrození. Ale váš život je charakterizován nespravedlností. Nemilte se. Nespravedliví nedostanou do dědictví Boží království. A není to o tom, že by jste byli spasenými a potom jste spasenými nebyli a přišli jste o své spasení. Boží slovo velice jasně ukazuje, že spasení není, není z nás, že o nemůžeme přijít. To jediné, co to dokazuje, nebo by to dokazovalo, je, že jste nikdy znovu nebyli. Pokud váš život je charakterizován hříchem, potom pravděpodobně není důvod, aby si se nazýval křesťanem. A pokud tady sedíte toho dnešního rána a nejste usmířeni s Bohem, jste stále ve svých hříších, tak Boží slovo říká, že jste nespravedlivými, že nerostanete do dědictví Boží království. Na vás se nevztahuje to, že jste byli pro vás platí, ještě jste. Ale ta naděje, ta dobrá zpráva je, že Bůh je Bohem spasení. Že toho dnešního rána můžete vložit svou důvěru v Pána Ježíše Krista. Můžete činit pokání ze svých říků. Můžete vyznat Pánu Bohu, že litujete svých říků že vkládáte svoji naději v Pána Ježíše Krista jako toho jediného spasitele. Pokud vám Pán Bůh ukazuje váš řík, pokud vám Pán Bůh ukazuje, že Pán Ježíš Kristus je Boží syn, který přišel, který zemřel, který vstal z mrtvých, to Boží slovo říká dnes jeden spasení. Vložte svoji důvěru v Pána Ježíše Krista dnešního rána. Čiňte pokání ze svých říchů a nástrojte Ježíše Krista. A nebudete nespravedlivými, ale z boží milosti budete spravedlivými, z boží milosti budete obmitými, posvěcenými a ospravedlněnými a z boží milosti budete dětmi božími a boží království bude vaším dědictvím. Pane Bože, my tě prosíme za tvou milost v našich životech, prosíme tě o to, aby si dal vzrůst tomu semeni tvého slova, které bylo dnešního rána zase to. Ve jménu Pána Ježíše Krista našeho, drahého spasitele tě za to prosím. Amen.